vítám a jsem ráda, že můžu být součástí a vezmu tohle z téma, které pro mě je zasazené do nějakého rámce bezpečí, našeho vnitřního bezpečí, tak trochu víc od podlahy. Od podlahy, to znamená od našeho těla. Děkuji Marku za krásný příspěvek a ta meditace, i když vlastně to pohupování je taky práce s naším tělem, ale to, co jsme dělali, navozování toho míru, jak většinou meditujeme, je spojené s procesem, který jde jakoby ze zhora, z té hlavy, ovlivňujeme stav našeho těla, je to takový proces top-down. A pak je ještě, jsou procesy bottom-up, to znamená to, jak skrze naše tělo my můžeme ovlivnit mysl, můžeme ovlivnit stav, třeba i pocit našeho vnitřního bezpečí. A dneska já řeknu něco o naší neurobiologii, o fungování našeho nervového systému, ukážeme se taky cvičení, jak skrze to naše tělo můžeme přímo ovlivnit stav pocitu našeho vnitřního bezpečí. Protože v momentě, kdy my jsme v tom rozpoložení klidu a bezpečí, jsme taky ve stavu trošičku rozšířeného vnímání a jsme schopni se potom i lépe regulovat. Jo? Je to všechno provázané. Takže když to vezmeme od začátku, v našem těle máme nervový systém, který je rozdělený na dva takové podsoučástí, sympatikus a parasympatikus. A ten sympatikus, to je část naší nervové soustavy zodpovědná za aktivaci, taky za boj nebo útěk, za výkon. A vlastně velmi často, když máme přeaktivovanou tuhle naši část, tak se cítíme i v nebezpečí. Jo? A v dnešním světě právě tím, že jsme zahlceni informacema, že jsme v takovém výkonnostním módu, velmi často máme pocit, že čím víc toho uděláme, tím lepším budeme člověkem. Takže pořád něco děláme, pořád nás bombardují ty informace, tak ten sympatikus je přeaktivizovaný. To znamená, říká se, že žijeme i v době sympatické dominance, která vůbec není sympatická, jsme jakoby přetočení tím výkonnostním směrem a ta naše nervová soustava je předrážděná. Velmi často v životě se to potom projevuje tak, že máme hodně myšlenek, jsme stále v takovém napětí, stále takový trošičku podráždění. A je pro nás náročné jít do toho módu, který je opakem, za který je zodpovědný parasympatikus. A to je mód bytí, relaxu, trávení a nějaké takové pohodičky, když to velmi zjednodušíme. Takže sympatikus tam prostě jede bomby v tom našem těle a ten parasympatikus by jako chtěl, ale nemá moc šanci a potom vlastně se to projevuje velmi často takovýma mechanismama, které pro nás nejsou úplně optimální, když už ten parasympatikus opravdu potřebuje přijít ke slovu, tak se třeba přejídáme, abychom se trošičku jako umrtvili, nebo si dáme nějakou takovou self-medikaci, nejčastější v našich končinách, jako alkohol, abychom vlastně sklidnili celý ten systém. Často to k těm sklidněním, k těm nějakým automatickým reakcím, jak si nastartovat ten parasympatikus, dochází nevědomě. A my si dneska ukážeme nějaké další cvičení, jak to udělat vědomně, tak abychom byli víc v rovnováze, tak abychom už na základě toho našeho těla, toho našeho nervového systému pocitovali víc nějaký klid bezpečí. Takže když si to ještě shrneme, sympatikus nás aktivuje, parasympatikus nás sklidňuje. Většina z nás v rámci ještě toho, co se děje, jsme opravdu přeaktivizovaní. A to tělo, ono je také jako zvířátko. Jo? Ono si prostě funguje po svým. Možná to znáte, kdybychom tam tou hlavou tlačili ten mír, lásku, tak když se ocitneme před nějakou šelmou anebo před veřejným vystoupením, tak to tělo si tam jede svoje. A nepřekecáme ho, aby bylo v klidu. Ale jsou různé tríčky, jak to můžeme udělat právě těmi způsoby bottom up, právě tím, že to naše tělo
vědomě ovlivňujeme. A všímavost na cvik mindfulness je jedním z těch způsobů, jak to můžeme udělat. Takže máme proto vlastně takový nástroje, které efektivně využíváme. A my jsme vlastně v poslední době začali hodně pracovat s tím tělem, s tou naší nervovou soustavou, protože vnímáme, jak je to nesmírně důležité i proto, abychom mohli třeba nějak efektivně pomáhat ostatním, nejdřív se postarat o sebe, nejdřív se postarat o to svoje tělo, o tu svoji mysl, o to, abychom vlastně my byli v nějakém vnitřním našem nadbytku, protože jenom z toho místa my dokážeme dlouhodobě a nějak efektivně pomáhat ostatním. A to naše tělo je vlastně takový jako základ, protože na základě zase různých našich traumatických zkušeností a situací, kterými jsme v životě prošli, máme v tom těle zapsaný takový naše stuhlosti a jsou tam nějaký tlačítka, které různé situace, když je toho na nás moc spínají a my pak vlastně ani nevíme proč, ale chováme se tak, jako bychom se chovat nechtěli. Děláme věci, které bychom dělat nechtěli právě proto, že jsme přeaktivizovaní. A v momentě, kdy jsme přeaktivizovaní, když je tam ta sympatická dominance, jako by se naše vědomí zužovalo a my jsme schopni reagovat jenom automaticky, jenom tak, jak to známe. Není tam vlastně v tom ten prostor pro to rozhodnout se jinak a není tam proto prostor pro nějakou jakoby kreativitu nebo pro vystoupení z těch našich návyklých vzorců. V momentě, kdy jsme víc v tom parasympatiku, kdy jsme víc jakoby v té uvolněnější části naší nervové soustavy, tak je tam víc toho prostoru pro to rozhodnout se reagovat jinak. Jakoby se to naše vědomí rozšiřovalo, jsme víc kreativní a jsme mnohem víc schopni reagovat takzvaným moudrým způsobem. Ne tím automatickým, navyklým, ale takovým, že vidíme opravdu, co v té situaci bude nejvhodnější použít nebo jak budeme schopni nejmoudřeji reagovat. A proto my s tou nervovou soustavou nepracujeme jen v těch okamžicích, kdy už nám opravdu teče do bod, ale děláme si vlastně také mikrodávkování. Praktikujeme v momentech, kdy je to relativně v klidu, tak aby se nám zapsaly nové návyky pod kůži, abychom je potom mohli použít právě v těch okamžicích, kdy je to náročnější. A já vám teď naťuknu pár takových tipů, jak si vlastně velmi jednoduše tu nervovou soustavu sklidňovat. Vy určitě máte nějaké svoje. Marek už začal s tou praxi, kterou jsme si dělali spolu. Dotknout se, už jenom dotek naši nervovou soustavu sklidňuje. Takže když se dotkneme vědomě sami sebe, už působíme na náš parasympatikus. Ideálně se ještě dotýkat s někým, s kým se cítíme bezpečně, protože ten dotek vyplavuje v nás oxytocin, což je takový krásný neurotransmitter, který nás reguluje. Takže dotek, to kývání ze strany na stranu, nějaký jako monotónní pohyb, vlastně taky sklidňuje naši nervovou soustavu. S tím už jsme díky Marku začali. Pak je to i zvuk, když v našem dechovém vzorci dáme větší prostor výdechu, tak zapojujeme parasympatikus. Jo? Čím máme větší prostor pro nádech, tím víc jdeme do vývrtky. Vidíte to třeba u záchvatu paniky nebo když je někdo úzkostný, tak má tendenci, a taky to dělá, víc nadechovat a míň vydechovat. A když má někdo záchvat paniky, tak právě tím, že víc nadechuje a má ještě pocit, že to potřebuje rozdýchat, tak nadechuje ještě víc, ten výdech se zkracuje, tak se jeho tělo překysličí, pak mu začnou brnět ruce, často se volá i záchranka, protože má pocit, že má zástavu srdce právě skrze to překysličení. Ve většině případů stačí buď to zadržet dech, nebo začít dlouze vydechovat. Je to podobné v ledové vodě,
skočíte do ledové vody. To první, ta automatická reakce je, že začnete dýchat takhle jako rychle. Jdete do paniky, většinou se lidi utopí v ledové vodě z té paniky, z toho, že by to bylo nebezpečné. A co je třeba udělat, nebo jak transformujeme ten prožitek právě tak, že v ten moment jdeme do hlubokého výdechu. Když jdeme do hlubokého výdechu, když ten výdech je delší než nádech, dáváme skrze dech našemu tělu zprávu, jsi v bezpečí, můžeš se uklidnit. Takže tímto se můžeme krásně zregulovat. Je na to pár technik, dneska si jednu vyzkoušíme, ale stačí se zapamatovat to, že když je delší nádech, my okamžitě sklidňujeme, teda delší výdech, okamžitě sklidňujeme naše tělo. V tom našem běžném životě se to projevuje třeba takovými úplně jednoduchými věcmi. Zpěv. Když si zpíváme, jedeme na dlouhý výdech, sklidňuje to naše tělo. I když mluvíme, jo, i když mluvíme, proto vykecat se z něčeho působí nejen tak, že se vykecáme, ale i to, když dlouho mluvíme, jak já teď dlouho mluvím, musím jít na ten dlouhý výdech, takže to automaticky sklidňuje tu moji nervovou soustavu. Hra na dechový nástroj, výborný. Líbání, jo, to propuje ten dotek, blízkost, nenadechujeme se tam rychle u toho dýchání, teda dýchání, líbání. Takže líbání velmi doporučuji. Dlouhý výdech. Čtení. Já mám třeba ze svého osobního života, čtu mým třem dětem večer pohádky a taková jsem večer ještě jako nakopnutá, že bych toho hodně dělala. A když se lehnu do té postele, začnu číst ty pohádky, dám prostor pro ten můj parasympatikus, jedu na ty dlouhý výdechy, tak většinou usnu dřív než oni. Takže i to čtení nahlas. Všechny také jako aktivity, které nás vedou k tomu dlouhému výdechu, působí na tu naši nervovou soustavu tím tak, že ji sklidní. Pak jsou různá fyzická cvičení, která vlastně souvisí úzce s naším bludným nervem, což je nejdelší nerv v našem těle, který jde z mozku do všech orgánů. Takže jsou různé masážní techniky a různá fyzická cvičení, které právě aktivizují ten bludný nerv, potažmo parasympatikus, který ale vlastně, na který dneska není prostor, ale kdo byste je rádi prozkoumali, tak vás zvu pak na moje stránky a do programu, který jsme vlastně teď nově začali produkovat, do programu Reset, víkendová setkání. Máme i nějakou přednášku, myslím, online příští víkend. Najdete to vše na mých stránkách. Začali jsme vlastně takhle nějak před 2 měsíci víc pracovat s tou nervovou soustavou právě na základě toho uvědomění, jak je to potřeba. Jak je to potřeba vytvořit ty základy, cítit se bezpečně ve svém těle, zregulovat si ten nervový systém. Právě proto, abychom potom měli prostor i pro meditaci, protože to, co se nám stalo v posledních týdnech, je to, že i lidi, co třeba další dobu meditovali, tak najednou z toho přehlcení toho našeho nervového systému vlastně nebyli schopni ani se sednout v klidu a vlastně nechat tu mysl spočinout. Takže proto jsme začali od základu, od toho těla. Takže byli jsme u dlouhého výdechu. To je jeden z nástrojů, jak si vlastně ten svůj nervový systém regulovat. Budeme se mu věnovat ještě trošku víc. Dalším úžasným nástrojem, který vlastně spousta lidí si ho nezvědomuje nebo ho opomíjí. Možná i protože jsme v takové jako době individualismu, kdy máme pocit, že si to všechno musíme vyřešit sami. Tak další velkou plochou toho, čím sklidňujeme náš nervový systém, jsou naše sociální kontakty. Je to, když jsme s druhým člověkem, se kterým se cítíme v bezpečí a můžeme s ním interagovat. To neuvěřitelným způsobem ten náš celý nervový systém sklidňuje. Jestli se s ním můžeme ještě jakoby objímat nebo jít do nějaké intimity, tak o to líp. Ale nemusí to být jenom člověk.
Může to být jakékoliv jiné zvíře, ne, že bychom s tím zvířetem šli do té intimity, ale ten kontakt něčeho, co můžeme jakoby poňuňat, pohladit, nějaký živý tvor, se kterým můžeme být, tak vlastně to spolubytí je něco, co ten náš nervový systém krásně sklidňuje. A zase je tam důležitý to, každý to má jinak, někdo se mezi lidma cítí méně, někdo více v bezpečí, je tam důležitý být s tím tvorem, s tou bytostí, se kterými se opravdu cítíme dobře a bezpečně. Ideálně v nějakém dotekovém kontaktu. Je to něco, co jsme jako savci nebo jako lidé po dlouhé léta, stovky let, tisíciletí praktikovali, předtím jsme si žili nějaký jako život. A v noci jsme se k sobě tulili, povídali u ohně a tulili, aby nám nebylo zima. Tak to je něco, co opravdu ten dotek, ten blízký kontakt, to bytí, ten sociální kontakt je něco, co krásně sklidňuje tu naši nervovou soustavu. A my často na to zapomínáme, nebo se nám to nezdá až tak důležité. A možná moje výzva pro vás z toho dnešního vysílání, jedna z výzev je, abychom opravdu vědomně byli v té blízkosti s ostatníma lidma. Abychom vědomě šli do doteku, do obětí, do toho spolubytí a nebrali to jako nějakou normální věc, ale jako velký dár a velký tak jakoby nástroj na to, jak se opravdu sklidnit a cítit dobře. Takže tak to jsou možná také jakoby základní prvky, jak můžete pracovat, jak můžete sklidňovat tu svoji nervovou soustavu. A teď, co je důležité, je to dělat. Je to dělat. Takže pojďme to dělat, přátelé. A jak jsme se bavili o tom dechu, jako nástroj, o tom výdechu, tak nám ukážu takový 4 stupně, nebo 3 stupně, to zjednodušíme, jak pracovat s dalším výdechem, jak do toho jít, jak to možná i nějak jakoby formálně trénovat. To první cvičení, které se pojďme udělat, je to, že zladíme svůj nádech a výdech tak, aby byly stejný, aby měli stejnou časovou kapacitu. Protože v momentě, kdy žijeme v té sympatické dominanci, kde opravdu máme ten sympatikus předráždění, co většina z nás opravdu má, tak aniž bychom věděli, tak náš nádech má větší kapacitu, má větší časový rozměr než náš výdech. A už jenom to, že ty dva zrovnovážíme, nás vede do harmonie. Takže uděláme si krabicové dýchání, což vypadá tak, že můžeme si představit před sebou krabici a na 4 doby je nádech, na 4 doby je zádrž, na 4 doby je výdech a na 4 doby je zádrž zase. Takže pojďme na to. Nádech, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3, 4, výdech, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3, 4, nádech, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3, 4, výdech, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3. Nádech, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3, 4, výdech, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3, 4. Takže tohle je taky základ, taková jednoduchá vlastně praxe, kterou jde dělat kdekoliv, abychom se zharmonizovali ten nádech, výdech, dostali se takhle víc do klidu. Pak si samozřejmě můžeme počítat i nádech na 4, výdech na 6 nebo na 7, a s tím počítáním je to takový, není to moc sexy, bych řekla, to počítání.
Další technikou, která je jako zábavnější, která baví docela i děti, je to, že podpoříme ten náš výdech zvukem. A můžeme si zahrát nády, to znamená, že si nadechneme nosem a s výdechem budeme syčet. Takže pojďme si zasyčet. Ten výdech je, jako by se vyfukoval balónek. A možná vidíte, jestli syčíte nebo šumíte. Můžeme i šumět. Je to jednodušší. S tím zvukem je to jednodušší, je to hravější, je to zábavnější. Takže možná už vnímáte, občas stačí opravdu chvilička, už to na sebe vnímám, jak se mi ten systém krásně vyklidňuje. A takový třetí možnost nebo třetí ještě nadstavba tohohle cvičení nebo těch cvičení, jak si hrát s tím dlouhým výdechem, je takzvaný humming. Proč říkám, že jako ještě víš? Protože kromě toho, že nás táhne k tomu dlouhému výdechu, tak tím, že rozvibrujeme tady krk, rozvibrujou se ty naše čelní dutiny, to, kde mám teď já třeba s tou nemocí trošku bordel, takže to chci teď s vámi udělat, abych si pomohla. Rozvibrujou se ty dutiny, tam v těch dutinách se skrývá oxid dusnatý, což je taková naše látka, také vnitřní savo se tomu říká. Je velmi prospěšný pro naše zdraví, takže tímhle s tím, když u hummingu rozvibrujeme ten náš krk, začne se více produkovat ten oxid dusnatý v našich dutinách, ta jeho produkce stoupne 10 až 15 krát a je to vlastně látka, která je výborná, velmi důležitá pro naši imunitu. Takže hummingem kombinujeme ty věci, sklidňujeme své tělo, jdeme víc do toho parasympatiku a zároveň podporujeme naši imunitu. Obecně v tom parasympatiku taky ta naše imunita je více podporovaná. Když jsme v tom sympatickém módu, v tom boji nebo útěku, tak samozřejmě jsme v tom výkonu, takže jako jedeme, ale narůstá tenze v našem těle a z dlouhodobého hlediska je to neudržitelné. Proto my vlastně potřebujeme podpořit si to uvolnění, to vnitřní bezpečí. Na základech toho, když vlastně ho podpoříme v tom těle, budeme ho potom moc i mnohem efektivněji podpořit v té naší mysli. Takže pojďme na ten humming. Je to zase jednoduchý, dáme si chviličku, ale doporučuje se třeba dělat 10 minut, když budete mít prostoru, určitě vás k tomu zvu. Nadechneme se nosem a s výdechem si prostě se zavřenou pusou budeme mručet.
Tak a můžeme pokračovat, pokračovat, já asi potom budu pokračovat, když se tak na sebe koukám a děkuji vám za pozornost, kdybych zase nakonec měla vypíchnout, opečovávejte svůj parasympatikus, svůj relax mod, svůj vnitřní pocit bezpečí. Z toho, co jsem dneska říkala, podporou dlouhýho výdechu, ať už to děláte jakýmkoliv kanálem, ať už je to zpíváním, ručením, syčením, čtení, mluvení, hraní na hudební nástroje. Dlouhý výdech, dlouhý výdech, dlouhý výdech, dlouhý výdech. A nezapomínejme na tu blízkost, na ten sociální kontakt, na ty doteky, na to nuňání, na to mazlení, protože to je něco, co nás taky hluboce vyživuje. S ostatním, ale i sami ze sebou, tak jak to říkal Marek na začátek. A pokud vás láká prozkoumat tu aktivaci parasympatiku, bludného nervu, víc hlouběji, máme jako nádherný teď nějaké techniky práce s tělem, s dechem a s myslí, tak vás zvu na svoje stránky, do sekce, workshopy a nebo na přednášku online, kterou máme příští středu. Jmenuje se Na nervy, tak ji najdete na mých stránkách. Takže vám nám přeju všem, ať kultivujeme v sobě ten pocit bezpečí ve svém těle, ve své mysli, abychom potom byli schopni v náročných situacích, v náročné době být prospěšní nejen sobě, nejen svým nejbližším, ale možná i širším kruhům, protože, jak víme, vychází to zevnitř.